Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentář. Tak co? Už máš popcorn? Ale to je taková divná hláška, ne? To teďka používá úplně každej, kdo dělá videa nebo kdo dělá streamy. Ale já si dneska tady dojedu zachránit jedno umřelý auto někde tamhle ve vodě. Tímhletím takovým speciálem, protože prostě Sabre, nebo jak se to jmenuje, tahle ta firma, která dělá tuto tu hru, nebyla schopná pro ně tady prostě vytvořit nějaký auto, který by dělalo něco takového, jako mám tenhle ten mod EX, myslím 3500, jestli se nemýlím, ne, EX 3880, takový docela dobrý mod na záchranu aut. Yes. Jasně. Tak pojď do mě, pojď. Ono to projede jako téměř všude, ale už jsem se s tím taky zasek. Má to teda AVDčko, má to diferák, má to všechno. Ale mahínko, tomu moc nevadí. Ale taky už mě to potrápilo. Tak, my tady zajedeme pro auto, který vytáhnem. Oj, to mám převrátil. Je krásně. Máme na lempla. Či kde je to auto? To jsem ho nějak ztratil. Jo, ono je tady za stromama schovaný. Tak to mám. Tak to nebude jen tak. Tak. Vezmeme to tady nahoru. Se tam teda vyškrábu, jo. Dá to. Yes. Jako bahínka tady taky není zrovna jako málo. No. To se úplně nepovedlo jako tohleto. Tak. Jedem. Dobrý. Tak. Royal. Ja, hele. On je tady schovaný takhle v těch stromech, ne? To nepochopíš prostě. OK, nevadí. Takže ho vytáhneme. Nejdřív bych ho možná opravil. Kde to máme opravit? Royala. Krásně, jedna bedna prázdná. Druhá bedna prázdná. Třetí. A ještě tady máme nějakou záložní. Dobrý. Cajk. Tak, teďka ho vezmem na naviják. Takhle. A vytáhneme ho ven. Ej, akorát já jsem tady se trošku zakufroval. Dobře. OK. Tak možná odsaď měl takhle vody úplně stranou. Dobrý, cajk. Přeskočím do něj. Tak a měl bych být schopný odsaď vjet. Tak pojď. Jo, dobrý. To vyjede. Super. Takže máme auto. Máme auto. Nevím, jak se mu povedlo sem vůbec jako dojet, když vidím, jak jede. Nebo nejede. Takže to já si potom odtáhnu úplně mimo jako off. A teďka tady dojedeme ještě pro to vylepšení, který se nám tady válí. Tak, máme tady. Máme tady někde v té vodě. To tady někde probahní. Ty jo, já jsem tady neměl zajíždět, no to už je jedno teďka. Hohoho. Lempo. Ty vole, počkej. Tady bych moc zakufroval. Už by taky odsaď nikdo nemusel nikdy dostat to auto. Tak. Tady hon si to vlevo. Jasně. Dobrý. Ale už jsem zapad.
Já jsem zapadl s odtahovkou. Tak to se ještě nestalo. Nebo teda dlouho se to nestalo. Moment. Vezmeme naviják. A pozor, on se tomu nechce ani jako s navijákem. Moc dobrý, moc dobrý. Tak, zkusíme jiný strom. Tak pojď. Pojď, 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 pojď. Tak, dobrý, paráda. Se hejbem. Aspoň něco pozitivního. A ještě se potřebuji dostat k tomu vylepšení. Ale jako nechtěl bych tady jet nějakým nemodovaným autem, nebo bych asi musel možná, oj. Tak pojď, chci vylepšení. Super, máme vylepšení, paráda. Tak, teď se odsaď nějak dostat, ještě, jen tak mimochodem. Takhle, tak. Dobrý, to jede. Tak, ale co to je? Tak, ale co to je? Oj. Ne, žádný převracení nebude na lempla. Tak, tohle auto tady necháme. Až to už teďka nebudeme potřebovat. No, abyste mě zase nezhejtili. Že jsem jako udělal zase krátký video, jo. Tak si přeskočíme zpátky do toho stepa. Tady nějak buď to vycouváme. Nejspíš, asi. A vezmeme si úkol. Padající kamení. Tak, spustit sledování. Tady projedem. Tady projedem. Tady si vezmeme to dřevo. A pojedeme stejnou cestou zpátky. Tak. Ona nám za chvíli začne asi nejspíš tma. Jo, se tomu fakt jako nechce. A jo, ještě, jo, aha. Lempl tam měl ručku. To je normální klasika. To by bylo, abych to nezlemplil. Yes. Yes. Tak. Jistě. Ale přeskočím kopec. Rozhulený zase jak nikdy. Přeskočím kopec a jsem pro dřevo. Oj. Ne. Jo, dobrý. Uhní. Jo. Tady jsi s tím docela poradil. Jenom doufám, že dřevěný prkna jsou jenom na jednu pozici. Jedna pozice, jedny dřevěný prkna. Tak, jedem, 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 jedem. Ty vole, lempu. Co se prasím. Tak, dobrý. Jo, to auto je uskákaný. To se vůbec nedá řídit. Fakt čím rychleji to jede, tak tím je to horší. Tak jo, ale tady přes vodu. To bych jako měl dát tohle, úplně v pohodě. Nějaká voda to mě jako nemůže rozházet. Tak. Tak. A není to zrovna mělký. A nesvítím vůbec, nesvítím, teď svítím. Říká, začne nám zase noc, no. To znamená, naložíme. A budeme pokračovat zase jako ráno, no. A ještě tady nezapomeneme samozřejmě dotankovat. Tak, kdy se tam jako jede? Moment, co to je za bordel? Jo, ono se to objíždí. Aha, já se neprotáhnu. Když se mu jako moc nechce.
Ne, tak to objedem, no. Co nám zbývá jinýho? Už si nejsem úplně jistý, jestli bych tam nezůstal taky pěkně vysat. Yes. Tady doleva, je tak. A pojď. Pojď. Yes. Tak. Máte ty prkna pro mě hotový? Koukám dřeva, tady máte hromadu. Když vidím to dřevo, tak mě teď napadá, tady budou zase úkoly s kládama. A vůbec se na to absolutně netěším. Hele, správa nákladů. Bum bum, dvoje dřevěný prkna. Máme ráno a můžeme vyrazit. A tady vypadá, jako kdyby byla cesta. Ale ta cesta fakt jako není. To znamená, že já to fakt budu muset asi objet. Já tady zkusím přejet ty prkna, anebo tady projet aspoň kolem toho baráku. Podle mě ho jako objíždět to... Já jsem se tam fakt šprajcnul. Co si děláte srandu, ne? No fakt se to nedá projet. Já zkusím projet ještě ty prkna. Mně to připadá fakt divný, že by to jako nepřejelo. Jo? Přejel to? On to fakt přejel. Dal to? Co se jako fakt divím. Akorát tady ten sníh jako... Není úplně nejlepší. Nevadí. Tak, teďka honem zpátky. Řekl bych, že možná to i jako... jede líp. Že to naložený, no. Možná jsem se unáhlil. A já vůbec nevím ani čím to jedu. Stepem, jo. Tak, zpátky do té vody. Už taky známe tady. To už musí jet jak fík. Bude hned. A šutry tady nějaký jsou, jako nepříjemný, třeba tady. Ou. Trošku jsme pošolichali motor. Ale jenom recentně. Tak. Tady jo. Přes ten kopeček. Takže Lempl měl zatím jedno převrácení na téhle mapě. Se má překonávám. Ale tady ho s nahoru. Půc. Teď přemýšlím, že bych to vzal jako s kraťákem. No, to nebyl asi úplně chytrý nápad. A. Oh. Možná. Co? No to zase taková zkratka úplně není. A myslím, že teď to pojedu asi tak třikrát díl. Hele, z kopce to pojede. Z kopce to musí jet, logicky. Akorát, že ta cesta je až tamhle. Tyhle, to jsem neměl dělat, tohleto. To jsem úplně jako neměl dělat. To se jako úplně nezadařilo. Píšu si do diáře. A vy tady tudy nejezděte. Neskracujte si to, protože tím si to akorát celý prodloužíte. Prostě tahle ta hra, ve chvíli, kdy se snažíte jako na ní vyzrát, tak ona vás potrestá. Úplně jednoduchý. Ono by to možná bylo i takhle ve skutečnosti. Že pokud byste chtěli jako jet jinudy než... jako je normální, jako třeba teď. Tak se vám prostě stane něco takového. Tak, já se tady trošku povytáhnu. Trošku přes ten kopeček. Dobrý. Ty krás. To není ani možný. Debilní klacek. Já se nechci převrátit.
Tady doleva. Moment, zkusíme to s diferákem. Tady toho bahna je asi opravdu nějak moc. Dobrý. Můžem. Já jsem se tady dobře rozrýpal. Padající kamení. Mě by zajímalo, jako k čemu ta cesta bude dobrá. Jestli jako vůbec k něčemu bude ta cesta tady. Tak. Vyložit a máme hotovo. Tak jo. Já jsem tomu zas dal. Nic, hele, já jsem rád, že koukáte. Odběry, lajky, komentáře a u dalšího videa zase nazdar. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.